Věřím, že jste si v tomhle počasí při poslechu tohoto hitu museli připadat jako na dovolené. Co? Že jste v práci? No tak stačí příště jen na chvilku zavřít oči a zasnít se. Samozřejmě ne, pokud jste řidiči MHD. Počkáte, kdo by mohl zavřít oči, alespoň na chviličku je přimhouřit možná nějaký ten pán detektiv v obchodu třeba. Nebo zmrzlinářka, která by mohla natočit super velkou jumbo zmrzku za cenu ale. To by určitě minimálně dětem jiskřily oči radosti. Tak, konec snění. Kde to dneska určitě jiskřit bude, je malý svět techniky v expozici U6 v Dolních Vítkovicích. Malí fyzici totiž dostanou za úkol sestavit a vyzkoušet elektrický obvod. Každý badatel dostane do rukou vědeckou krabičku s jednotlivými díly a může se pustit do experimentu. Na závěr programu nebude chybět ani zábavná soutěž o nejrychlejší zdolání labirintu drátů. Na všechny účastníky pak čeká sladká odměna. Víc informací na webovkách www.světtechniky.ostrava.cz nebo Dolní Vítkovice.cz. Hitparáda Hit Rádia Orion a Igor Timko z No Name. Hitparáda, hitparáda. Keď sledujem, ako hlasujete do hitparády, tak musím konštatovať, že saxofónový hit Changes si nevedie vôbec zle. Ako dopadne tento týždeň v našom rebríčku, záleží na vás, favoritov je tam veľa. Ja vám už teraz môžem sľúbiť, že ako novinku pre vás mám